Čau, já jsem Marvil a já vítám u mojeho videa. Dneska máme další video z Gilgesaru a dneska se zahrajeme Battle Royale Country. No, prostě dneska si zahrajeme Battle Royale. Vlastně nějaký týpek, co to ještě nehrál dokonce do. Tady SPZ, easy peasy, vole, bro, a pak ten jídok. OK, tak jsme tady tři, kde jsem? Proč si dát? Argentina nebo Uruguay je tohle. Já, dobrý, no. Já nevím, co je jako těžkýho na tom jako poznat a Argentín, jo, hele, ale... Tady ty pruhy žlutá, bílá, nebo žlutá, bílá, žlutá, nebo bílá, žlutá, bílá, no prostě... To je Uruguay a Argentina. Kam? Venezuela. Viděl jsi někdy starý debut ve Venezuele? Online games. Kam? Už jenom to, že se jmenuješ online games, tak z tebe už jako zní, že jsi fakt nějaký úplný idiot, jako jo. Je fakt jako ne vždycky, ale často vždycky, když má týpek debilní jméno, tak to je debil, jo, to je. Forsal. Tak UK. Dánsko možná ještě, ale. Yeah! Kousek, hele. To bude asi Singapur nebo Malizie, ale vypadá na Malizie. Singapur the Hitchless, tak. Asi to je Singapur, no. Jo, tak jo. S tím teda a hraju no move a je to úplně easy, jako jo. Ten Singapur je jako, jakoby velký a zároveň malej, že jo. Jo, protože je to takový malý stát, ale velký město, že jo. Ty vole, co je tak těžký. Jen dá Tajsko a vypadne, hele, to jako. Ne asi, vole. To bylo úplně jasný. A dom rep. A Dominikánská republika. Moc to tam nevypadá, ale podle těch dvou věcí vlastně, když je mezi těma bílejma pejcta žlutá čára, což musí týpek, co má jako 90 vědět, jo. Nebo to je nějaký
Laker, co mě zrovna jako štěstí, že hrál se slup. Ta bejna, jako jinak. No ne, kamu ten Ezo Plzeň je nějaký debil. Ten Jidok taky, kamu. Každý takhle jako dobrý musí poznat Dominikánskou republiku podle auta. Vole. No, výborně, ty vole. Tam nic lehčího ani nemůže být, ty vole. Ani nedáš teď gest, no možná dal prd za to, že ten čas skončil dřív, se mi zdá. Germany. Ne, to bude Rakousko! To bude Rakousko, vole. Kamo, ten si nezaslouží vyhrát. Kamo, ten si nezasloužil vyhrát. To je totální idiot. Ten si nezasloužil vyhrát, kamo. Ten vůbec nemá právo vyhrát. To je totální kašpar, jako. Ten si vůbec nezasloužil vyhrát, jo. No tak nějaký Norsko. Švédsko, Finsko. Ježišmarja, jsou idioti. No však jo, to je... Já si myslím, že tady hraješ s každýma úrovněma jako na začátku. Že tady... Ty, kolik nás je? No. 9, aha. Teďka br. Korrekt. Korrektly, tam Indie. Za prvý, v Indii je tak málo street view, že já jsem byl v Indii naposledy možná na začátku září, spíš někdy v létě, vole. Fakt v Indii je tak málo street view, že... Což jo, je to zvláštní, že jako v Indii, ale... Kamo, Aziati jsou prostě divný, jako jo, prostě Aziati jsou prostě divný, jo. Kam jako máš tam dvakrát, tečka bro, já nevím, co řešej. Kamo, to je takový zdržování, že ty lidi jsou úplně kreténi. Kamo, jdeš a má a i NMPZ, jenom takhle, vidím tečka br, ty vole. Já nevím, jako kam koukají, co tam řešili, ty vole. No tak asi USA, ne?
To tak ne, asi ne. Já jsem tak Austrálie. Protože vypadá to jako USA a nejsou tam papírový baráčky, že jo, takže vypadá jako dánská architektura. Zdá se mi, že je tamhle i dánská vlajka, takže jen, ježiš, ne. No, tady jsou dvě švýcarské vlajky, no. Ups. Ale důležitý je, že jsou úplný marňáci a nepoznám to. Tady mám tu Koreu dát nějakou. Ne. To je nějaký Řecko, Itálie, že jo, to je. A píče, jo. To je Rumunsko možná. Rumunsko. Portugalsko, OK. Já jsem totiž neviděl SPZ, takže. No, to je Bulharsko nebo Maďarsko, takže. Byl možná Bulharsko. Ne, to bude Maďarsko, kámo. Aha. Vypadá to, že oni jsou plný marňáci, takže máme času dost. Jako když nevíš, že tady to hnusný počasí. Na Street View je občas v Česku a jinak v Bulharsku a v Maďarsku. Nevím proč, ale fakt v Bulharsku a v Maďarsku je fakt strašně jako drtivá většina, když to fakt jako není na dálnici, tak fakt jako drtivá většina je takhle v hnusném počasí, co se nechápu, jako v těch státech, jako na těch severech mají to furt hnusně, ale v Maďarsku a v Bulharsku to je takový. No, tak. Já nevím, Espanola. Bulharsko. To je prostě jih Bulharska a ten já neumím. Kámo, jeden level! Dva, co má jeden level? To bude pecké zase, ty. Protože jsem vzal, že jsem tady jedinej takhle dobrý, takže to bych mohl vyhrát. Co má, jestli mě dobrý. Aspoň jeden z nich by to mohl uhádnout, výborně. Krajina, Polsko. Litva dokonce. Jo, jako ta čeština a lotyština a jako litevština si jsou trošku jako podobný, jo. Že mají taky háčky, mají ale úplně nad jinýma písmenama. Čárky myslím taky mají, ale je to takový, jak ty háčky, čárky, je to takový trošku jako podobný, že jo. Nebo určitě víc než tady němčina nějaká, že jo, tak prostě. Tady co je to Polsko, asi. Poznokcia. Nebo jako zní to polsky, no. Tak. Gdaňsk. Aha, no. Tak já jsem si mohl otočit to jiným směrem. Jo, protože jako teď co zní polsky, ale tady je nějaký jako německý krám, tak. Tak jsem nevěděl, nevěděl jsem, já jsem nevěděl.
Rusko, kámo. Tenhle debil dá, že je tohle Rusko a pak vydal Česko. A teda, když už bych dal Rusko, tak já pak bych dal třeba Ukrajinu, jo, a ne úplně jako druhý konec Evropy, nebo on to zase není druhý konec Senegal, protože jsou tady ty dvě věci jako u Dominikánské republiky, ale vidíte, že tady není ta černá čára, jo, že tam měli mezi tím tu čáru, že jo. Senegal to nemá. Ghana to má taky, ale ta zas má, ale nic na těch koncích nemá, jo? Což ta Ghana má vždycky na jednom, buď to je tady ten, a nebo je to tady ten. Má tady tu věc, je jenom širší, že má sem, takže to zase poznáte, že má, že nějaký, že občas má to auto tady vepředu, je takový bílo, červeno, modrý a má takový nápis. A tady má takovou černou věc, no. A taky většinou Ghanu a Senegal poznáte podle krajiny, jo. Taky to pak poznáte podle výřezu na obloze, jako poznáte Albánii a Černou horu. Má i trošku Senegal, ale tady jsou ty mraky, možná tady takhle to má, ale taky to poznáte podle výřezu na obloze. To je poprvé, co vidím, že někdo gesnul Mauritánii, jako. Ježíš, to bude Ukrajina, ne-li to Bulharsko, ne, tak ne. Málo by to být Rusko. Jako, co řešíte? Co řešejí nad Ruskem, ty vole? Vidím Tazbuku, nevidím kyrgyzstánský auto a kyrgyzstánský SPZky. V Argentíně mají černý SPZky a bílý písmo. A já vím, že i v nějakém státu mají právě bílý SPZky a černý písmo. Jenom já nevím, kde. V Mexiku třeba. V Ekvádoru třeba. No, tak nevím, ne. Aha, kříž. Tady, že by to bylo v Kolumbii. Mně se zdá, že... Ne, Brazílie, no. On ten vlastně, on ten kříž kolumbijský, on neměl ty tlusit. Nebo zase ten triple ráv, s tím jsem hrál v tom 30, vlastně 7 minut Geogisru. Hej, tak buď to je jako náhoda, nebo to je furt, že jo, tak jako by se mu taky potkala. Hraju to málo, tak to je náhoda. Ježíš, ale to je... Maria, pano. No, toto je, já jsem... Teda, jo, toto, že mi přišlo divný, že by tady nebyla doména, jo, takže... Kam ten kompas, já jsem ten kompas se nikdy nenaučil používat. Já jako nevím, jak funguje. Jo, protože když to dokazuje na jich, tak jakoby, jak ty víš, je jako, jestli to je v jižní části nebo v severní části, že jo, jako. A výborně, tady je vidět SPZ snad. Řecko, to zdá, že Řecko, jo, snad jo.
Už jenom podle těch baráků, podle těch SPN. Tady normální E, ale tady je to řecký a pol. Tady to jsem si tam všiml až teď, ale já jsem to podle tady z toho. Sice tady nejsou přímo řecký písmena, ale zní to tak řecky, jo, to už poznáte. Já po třetí hře už to ukončím, protože samozřejmě musím přetáčet videa do Egypta, pak už musím valit do Egypta, pak už je ještě škola a takhle, takže mám to teďka docela náročný. A naštěstí nám jako nedávají moc žádný úkoly, takže jako učím se docela zbytečně, že jo, ale že máma chce, abych se s ní učil angličtinu, i když jsme zítra spojený. Jo, jenom že ona je fakt ta učila jako kráva, takže je úplně jasný, že ona by nám ten test nahulala, i když jsme jako spojený, jo, takže taky radši pro jistotu. Teď ale s tím týpkem nemám šancu vyhrát, jako jo. Co to je tohle? By to bylo zase Řecko? Jo, kde to je? Nebo Itálie by to bylo? Tak Chorvatí, jo. Ty vole. Jakoby takhle ty baráky jako vypadají trošku tak, ale mě nám vypadají víc jako sotovinsky. Jo, což je vlastně to stejný. Jako jo, Slovinsko, Černá Hora, Chorvatsko. Ono je to v těch jako dovolenkových částí jako debilně. Dovolených částí, co je takový jako... Tam to vypadá fakt stejně, je to Bulharsko, je to Rumunsko, Řecko, Itálie, to vypadá stejně všechno. No a pak bude právě na těch steverech někde mimo moře to pozná. Jo, teď to je přesně buď ta Uruguay nebo ta Argentina. Snad teda asi ještě tak Zéland by to mohl být, ale já teda doufám, že ne. Hele, Uruguay už to nemůže být. No asi jako by mohla. Lotyšsko, Rusko. To icky zní docela polsky, jo? Takže by v Polsku nepoznal Lotyšsko. Tak jako, asi oni tam úplně nejezdí, že jo? Já jsem ta taky jako vlastně když já jsem vlastně byl jakoby jenom jednou na Slovensku, že jo, pokud se nepočítá to, jak jenom to jezdíš tou Bratislavou, když jezdíš do Chorvatska, že jo, asi víme, že když jezdíme do Chorvatska, tak se jezdí přes Bratislavu, ale fakt jako na dovolený jsem tam byl mít. Ed má ty červený SPZky, ale tohle není Belgie. Možná je. Dánsko. Rakousko. Jo. No jo, to jsou ty červený SPZky. No jo, Andora, jasný. Andora. Protože... Andorskou, nebo jak to mám říct? Andorskou architekturu poznáte, to je fakt úplně easy. A je to win, krásný win, na konec videa. Takže já doufám, že se vám to tady co video líbilo, pokud házejte like, odběr a odběr.